Strana 10 před druhým cvičením je další žlutý rámeček. Při zaokrouhlování na 100 000 je výsledkem takový 100 000, který je samotnému číslu nejblíže. Celé 100 000 se zaokrouhlováním nemění, takže už známe zaokrouhlování dolů i nahoru. A tady se to používá takto. Čísla, která mají na místě.

na 100 000 a zajímá mě 10 tisíce, takže 100 tisíce sem to chci zaokrouhlovat a tohle mě zajímá, čtyřka zaokrouhlujeme dolů, takže k nejbližšímu celému 100 tisíci rovná se přibližně 700 tisíc. 350 tisíc na 100 tisíce zajímají mě 10 000, pětku zaokrouhlujeme nahoru, takže rovná se přibližně nejbližší, vyšší, celý 100 000 rovná se přibližně 400 tisíc. Pozor, 49 800 zaokrouhlo, zaokrouhleno na 100 tisíce. Zajímají mě 10 000, čtyřka. Zaokrouhlujeme dolů. No, ale nejbližší celý statisíc je vlastně nula. Takže to vypadá docela, no, trošku úsměvně. 49 800 rovná se přibližně nula. Tak, podíváme se na druhé cvičení, přečteme si zadání, zaokrouhlete daná čísla na statisíce. Pozor na statisíce. Na statisíce. 326 700. Zajímají mě desetitisíce. Dvojka. Dvojku zaokrouhluji dolů, čili běžím k nejbližšímu celému statisíci, který je před tímto číslem, rovná se 300 tisíc. 414 986. Na 100 tisíce zajímají mě zase dolů. 400 tisíc. Tak, zkuste si na chvíličku přerušit video a dodělat ty další příklady. poctivě jste zaokrouhlovali, tak mě řekněte teda tady ty dva. 6827. Ani 100 000, ani 10 000 tady nejsou, to je nula. Čili zaokrouhlujeme dolů, takže je to, rovná se přibližně na 100 000 nula a tady už vůbec nula. No a tohle mě zajímá. 999 999. Na celé 100 000 devítku zaokrouhlujeme nahoru. Takže pozor, nejbližším vyšším celým statisícem je 1 milion. Tak tady 500 tisíc. Trojka, že jo, rozhodla. Tady, který je vyšší, ten z celý 100 000, 800 tisíc. Tak, pro jistotu. To řešení, Tady mě, ano, milion máme dobře, tady to máme také dobře, fajn. Takže ještě nějaké číslo na závěr. Třeba 528 436, rovná se přibližně na 100 000, zajímají 10 000. Dvojku zaokrouhlujeme dolů, rovná se přibližně 500 000. Tak, já si myslím, že i na 100 000 už umíte perfektně zaokrouhlovat.